Teď prosím podpis. Ať vlastní rukou zničí vlastní čest. Kdo v nejmenším poruší dané slovo. Před vaší vůlí výsosti se sklání. A ať vyplní se všechna přání. Vy asi budete ta hlavní. Každopádně vážíte nejvíc, vážená paní. Tak strhující je vždy jeho řeč. Vaše láska vám jde od srdce a přitom vám leží na srdci tak, že byste nepřenes přes srdce, kdy vás občas nechutla za srdce, protože ruku na srdce máte jim ze srdce rád. Láska je anděl